červený. Boje. Já už mám jedno. Já už mám jedno 26 let. No. Máš někde orange, který už není? Jo, tam je. Takže máme mýdlo. Tak máme poslední, co máme poslední? Tam já už nic tam na nějakém. Všecko zdala hned. Dala jsem na všechno. Jo, dala jsi tam ty oleje, 15 litrů z toho si dala. Jo. Ale jenom klav a ten orange, to stojí a zašejkovat? To jemně by to zašejkovalo. To tebe to spíš ne. Mě zajímá, jestli viděla